Ahoj, vítejte u dalšího videa z hry Railworks a dneska tady máme vánoční díl a projedeme se teda na trati Kladský Pomezí tady v čele s Bardotkou D478-1215. V dnešní době ji teda má KŽCčko, tady máme ještě teda ve starý podobě, když tady má teda ještě na čele má teda ještě rudou hvězdu a nemá tady teda logo KŽC, to samý na boku. Projedeme se, jak jsem říkal, na trati Kladský Pomezí z Police nad Metují do Meziměstí. Pojedeme jako osobní vlak, tím pádem budeme stavit všude a budeme mít třikrát budeme mít BAM za sebou vozy, takže bychom to měli zvládat úplně v pohodě jako s výkonem, že ta barče má hodně velký výkon, takže by to mělo být úplně v pohodě. Máme teda tady zimu krásně, doufám, že si užíváte jako štědrý den. Já to natáčím teda o den dřív, abych to všechno stíhal. Každopádně my si tady otevřeme okno. Prknem, když se nám zavřou dveře. Super, jo, nádherně to vyšlo. Tak jo, nebo to ještě necháme otevřený klidně, můžeme z týhle jo. No a můžeme to trochu rozjet. Tak a opouštíme Police nad Metují, no a naší další stanici ještě nad Metují. Super. Zavřem. Na odjezd volno. No a jedem trochu to tady. Řádně rozvolíme, ať to je Bardotku, že jo. Samozřejmě je to všechno fiktivní, protože tahle Bardotka nevím, jak by se sem dostala. Jo, jedině fakt, jako, že by tady byla nějaká akce, tak to jedině, ne. Jinak samozřejmě normálně by se tady nedostala. No, my tamhle máme tunel, takže zapneme tohle. Tohle, co tam máme už na max. A reflektor potom rozsvítíme. No, odzkoušíme brzdu. Teď máme 80, pokud se nepletu, takže máme v pohodě s rychlostí. Tak, brzdíme, super. Tak a rozjedeme to zpátky. Svítíme velkým? Nesvítíme, svítili jsme tlumeným. Tak to. Tak živáka budeme potvrzovat. Popravdě nevím, jestli jsem to říkal, ale naší teda další zastávku ještě dělat nadmetují. A tak no. Takovou velkou zastávku budou teda Teplice nad Metují a pak až Meziměstí. Tak tady máme 60. Dáme tlumenej reflektor. Proč ne, že jo? Tak, tak. Rozmýšlel jsem se, kde jet na tenhle vánoční díl, tak jsem si vybral tuhle trať, nebo respektive tenhle úsek, protože připadá pěkný. Chtěl jsem je dát do špachu. Jakoby nebo směrem a držpach, ale jak jsme se to o tom bavili s kamarádem, tak tam opravdu jsou krátký perony, tím pádem tam fakt na 8 ze 14 max, no někde. Jo, někde jsou trochu delší, ale někde to je fakt na 8 ze 14 max. Tím pádem by to bylo takový boj o zastavení, no. Tak jsem si radši vybral tohle, že to bude lepší. 60, tak to stáhneme, když tam vidím 70 už. S tím můžeme rozjet trochu. Tak, trochu tomu klidně přidáme. No a tam už vidíme tabuli před zastávkou. Kde teda normálně stavíme, protože jedeme jako osobní vlak. Tak, tady mám 80, takže víme, že potom to můžeme řádně rozjet. Tak, no, to zbrzdíme už, respektive stáhneme to na první stupeň. No a dáme tam nulu. Tak, tady by to mělo být za tímhle obloukem ta zastávka. Uvidíme. Jo, jo, přesně tak. Přesně tak. Takže já nadmetuji, nádherně. Nakonec jsem si teda vybral Bardotku, že pojedeme tady se zem 4.9. Chtěl jsem i páru třeba, co kdybychom si vzali, ale říkal jsem si, že s páru jsme jeli, s Bardotkou jsme hodně dlouho už nejeli, tím pádem jsem si vybral Bardotku. Super. Povolíme to. A stojíme, otevřeme dveře.
Každopádně můžete určitě napsat, jak si užíváte Vánoce. Takovou tu vánoční pohodu, jestli se na to teda díváte 24. No ale samozřejmě, jestli se na to díváte jindy, tak můžete taky napsat, jak si užíváte Vánoce, teda jestli se na to díváte o Vánocích. Tak, pískneme na průvočí. Potřebujeme je ty dál, že jo? Super. Nádhera. Teď to je v pohodě. A to můžeme rozjet. To můžeme rozjet, jo. Super. Zavřeme okno, ať nám není zima, že jo. A jedeme. Tak trochu tam dáme písku. Jelikož nejsem si jistý. Bylo docela to tady stoupalo, 15 promile. To je docela dost, no. No a my to můžeme pořádně rozjet teda na tu 80, jak jsme říkali. Což je dobrý teda. Což je v pořádku. No, popravdě vydržte chvilinku, vydržte. Jo, 100 mají, tak to je v pohodě. Zříká si nemají takhle náhodou maximálně 80, aby kdyby tam náhodou byla někde více jako 80, tak aby jsme pak ty vozy úplně nerozbili. Tak a my ty přidáme pořádně. A rozjedeme to. No, tady nám to pěkně stoupá. Takže tady potřebujeme pořádný výkon. 15 promile. A jedem. No, další zastávku máme Česká metuje. Oni to jsou v reálu teda zastávky na znamení. A jelikož tady nevím, jak by se dala jako zastávka na znamení dát. To je jediný, že by si fakt každý přišel říct, kde chce zastavit. Takže normálně stavíme všude, no. No, kdyby bylo 814, tak by to bylo pěkný, no, na tuhle jízdy, nebo na tyhle takový ty lokálky, to by bylo pěkný. Takhle krásně na náspu. Nechce se jít moc do toho kopce, no, ale bude muset. Budeme muset, toho dieselu tam střikujeme jak blázen a tady je 75, nebo co tam je, 70. A tak 71, tak to je v pohodě. Nebo dieselu, no a nafty jsem chtěl říct. Mně to došlo jako, že nafty tam střikujeme. Když on diesel, tak asi nafta by se dalo říct, ne. Nejspíš. Takže proč ne? Jo, tady je 65, tak to stáhnem. To mi asi chybí most, nebo nevím popravdě, co to bylo. Je zpátky 70. Ale myslím si, že už nemusím ani přidávat, protože tamhle máme hnedka zastávku. Zastavíme to nějak, nebo respektive nabrzdíme si to, aby jsme to zastavili někde, tak nějak prostřed, to je nějak zhaslo najednou. Aby jsme to vůbec zastavili. To je to hlavní. Aby jsme to vůbec zastavili, říkám. To jsem nechtěl. Vrátíme to zpátky. Jak se tomu nechce zastavovat? Na, je to na rovině? Tak to je zajímavý, jo. O kolik? O vůz a půl, no, vůz a tři čtvrtě. No, no, co se dá dělat? Myslím si, že no, tam to bylo do kopce, takže to stavilo poměrně dobře, no. A tady, jak je to na té rovině, se tomu moc nechce, no. No, tady nic nevidíme, takže musíme takhle, jestli jsou dveře zavřený. Ještě nejsou. Už jsou dobrý. Tak. Povolíme to. A jedem. No. Tak příště zastavíme nějak. Příště zastavíme líp. Tady ta bude přes zastávku takhle krátce. Nějaký divný, ne? To musí být tabule, ne? Tak nic jiného takhle neexistuje. To je divný, ne? Takhle hrozně blízko. To už bych neubrzdil vůbec. Jo, tady je Česká metoda, jasně, dobrý, tak to je název, tak to.
Tak to mě nenapadlo, no, že to může být název, to je pravda. No, každopádně, měli jsme tam tabudy, takže se budeme snažit, aby jsme to zastavili. Nějak pěkně. Ono zastaví se to vždycky, že jo, ale... Jde o to, aby se to ubrzdilo nějak pěkně. No, tahle zastávka se jmenuje teda Dědov. Tak, jelikož jsem tady neprojížděl, tak vůbec nějak nevím, poprvé, kde mám čekat ty zastávky, nebo díval jsem se na to přes mapy. Ale nevím, nějak ty zastávky nevím, no. Myslím, že jo, už ji vidím. Tak. Jo, tady to máme rozřízlý přejezdem v polovině. Tak uvidíme, jak to vyjde se zastavením. Takže jsme to mohli zbrzdit. No a to hodně máš úplně nakonec. Ale podle mě to neví, možná lokomotivu ven můžu ještě dát a možná to snad vydat. Zastav mě na přejezdu. Super. Můžu to zastavit. Přitáhneme a otevřeme dveře, tak jak to vyšlo. Jak to vyšlo? Ale no tak. Jsem mohli otevřít, ne, tak tohle by ještě tak nevadilo, že jo. Jo, tam to předtím bylo, jo, tak tady je to pohled, tady to všelo nádherně. Mohl jsem ho trošku dřív, no, nevadí. Tak, vždy já nadmetují teda, vždy ano, česká metuje, ta byla horší. Ta byla horší, no. No tak, aspoň jsme vyzkoušeli pořádně brzdu, že to brzdí, že jo. Super. A zase jsem dal hlavu skrz okno. No, my opouštíme Dědov a další stanici máme teda Teplici nad Metují. Do Těříska máme pravidelný příjezd, ale jelikož nejedeme jako normální vlak, tak nemáme žádný pravidelný příjezdy. Máme, co tam je, 60 nebo 60, jo. Tak, super. Ono je fakt asi, že to klouže, no, na země, že jsou... To fakt nebrzdí tolik, jak v létě. A tak to je aspoň dobře, že to není... Že to není jako... Že to není jako úplně stejně jako v létě. To je lepší. Že to je podobně jako v reálu. Někdy bych řekl, že v reálu to spíš nejhůř brzdí někdy na podzim. Když jsou takový ty sichravý dny jenom a... Pak tam napadne ještě na tu kolejnici listí, tak to potom jede jak na ledě. Tak, krásně do oblouku. Jo, tady už máme vzdálenostní upozorňovadla k předvěstí. Tady máme 70, to klidně můžeme rozjet. Na předvěstí volno, co víc si přát, jo. Vypadám do odbočky, nejedem. A stůj na vězdu mít taky nebudeme. No, to je seklo, dobrý. No, mohl jsem počkat, až to ještě trochu sleze. Pán, nějaký výkon tam necháme. Nějaký výkon tam necháme. Teď si to nějak tu 70 udržuje. No tady už máme hlavní návěstidlo. Tak slezlo to, dobrý. Když to stáhnem. Nebude zase 60, že nebo něco takového. Jo jo. Čekáme 40. K tomu ještě, tak to bude nejspíš potom na... Jo. Na spíš za stanicí to bude. Takže by to bylo tady ještě před stanicí takhle. No fakt, je to tady ještě před stanicí. Jako s bržením jsme na to v pohodě. Nechali jsme si krásně rezervu, že jo. Takže to je v pořádku. No a přijíždíme do Teplice nad Metují. Tady máme zpátky 60.
což je... No, polovina cesty to není, to je více jak polovina. Takže tady už je to nějakých 10 minutek do meziměstí jenom. Tak, myslím si, že to nepotřebujeme hnát na tu 60 a pak to brzdit. Radši se budeme soustředit na brzdění, ať to nedopadne jako v český metuji. No, spletí krásně ten peron nalevo, takže to hodíme přes nějaký přechod. Vždycky před... Stíháme neobrzdit. A jo, snad. Snad jo. Tak, můžeme mrknout takhle. No, tak tam nic není vidět. Ale tak, jako... jako jo, neobsadili jsme ho. Takže v pohodě. V pohodě, no. No, já jsem zvyklý brzdit na té zimě. No, já teď si můžu otevřít okno, popovídat takhle s výpravčím, jak to jde. Každopádně nás to moc nezajímá, jak mu to jde a nás zajímá, jak jedeme my. To odbrzdíme. A rozjedeme to. Čau, měj se pěkně. Už si to. Volno na odezdu, v pohodě, tam jsme měli 60, že jo. Takže v pohodě. No a tady odbočuje teda trať do Adršpachu. Tady nalevo teda. Směr teda Adršpach. No a my jedeme tady rovně na meziměstí. Tady máme 80, tak tady se pojede nádherně. Tady nám to stoupá, ne? Pokud se nepletu, jo, docela dost, no. 14, 1, 14, ještě to leze pořád. 14,5, to je docela dost. Takže tomu dáme plný výkon. Ať to využije. Chci říct, kolik koní to má, ale to si nepamatuji. Takže to neřeknu. Máme nějaký nechráněný přejezd. Tam pískneme. Nebo co, jo, je to nechráněný přejezd, jenom jo. Myslím, že podle předpisu je to tak, že když Fíra tam někoho nevidí, tak může písknout jenom jednou. Ale jak tam někoho vidí, tak myslím, musí třikrát, jo. Tak. Vyhráme se někdy na tu 80. Myslím, že 80 jsme snad ještě nejeli za tenhle díl. Tak ono to docela dostoupá. Máme 3 vozy za sebou. Takže to je takový složitější trochu. Tady máme chráněný přejezd krásně už. Lehce prohouknem. Nádhera, no a stoupáme krásně do meziměstí. No a tady by za chvilku měla být už zastávka. Pravdě nevím, jak to mám s těma tabulema. Jo, tady se zjevila najednou. Dobrý, protože vím, že někde mi chybí ty tabule, no. Bohužel nevím proč. A nulu. No a tady ona je hnedka tady. Jak vyjedeme z oblouku, tak tam je hnedka takhle zastávka. A se tomu nechce brzdit, tak tomu trochu přidáme. Jo, je tady. Tomu trochu přidáme. Jo, Bohdašín, to jsem mohl říct, že jsme ne Bohdašín. Do 4 úplně stejné osoby tady máme, to je pěkný. No, vejít bychom se sem měli úplně v pohodě. Že jsem to tak zkoušel. Takže v pohodě. Ještě to necháme přitáhlý. Tak. Povolíme.
No, teda otevřeme dveře. Jo, vešli jsme se úplně v pohodě. No, přijeli jsme teda do Bohdašínu. Když se tak skloně. Sluníčko krásně nám svítí. No, ono je kolik taky, ono je nějaký 15.03, takže za chvilku zapadá. Tak pojď, zavřeme dveře a už jdem. Super. Nádhera. Dáme tam hnedka výkon, protože nám to tady teda stoupá, tak abychom se vůbec nějak rozjeli. A trochu zapískujem. A tomu pomůžeme. Na další stanici. Chtěli zastávku, a do toho jsem řekl stanici, takže za stanici. Pěkný. No, ona to je možná spíš zastávka, nebo ne, spíš, ale určitě. Tak máme teda Březovou u Broumova. Pak už je teda Meziměstí. Takže máme teď stávku. A rozjedeme to zpátky na těch 80. Nebo budeme se snažit na 80, uvidíme jak to vyjde. Čím nějakých 800, možná 750 otáček za minutu. Dobrý. Ono z kopce by taky mohlo být docela zajímavý. By taky mohlo být dobrý, no. Furt přibrždívat jenom. A teď to už... To jede pěkně na tu 80. Jo, ono tady klesá. To není sklonovní. Tak mi asi. Nám to tady krásně klesá. No tak si to aspoň... Právě jsem o tom mluvil, že tak si to aspoň užijeme. Tady budeme brzdit furt. Takže brzdit hodně dopředu. Zima a ještě nám to klesá. Schválně jak to brzdí, dáme tam nějaký 3 bary. A schválně jak to brzdí. No, nic moc. Nic moc na to, že už tam byla tabule před zastávkou. No, já to myslím klidně můžu nechat na ty třeba ryfa, ať to zbrzdíme a radši pojedeme potom krokem, než abychom to přejeli. Teď to máme docela natěsno, takže fakt zajedeme až úplně do zádu. Myslím, že to nebude problém. Tak, super. Mělo by to krásně vyjít, povolíme to. Vytáhnem. A teda otevřeme dveře. Jak to vyšlo vzadu? Jo, pohodě, kolik tam máme místa? No, jo, tak jeden vůz by se tam ještě možná našel. Takže v pohodě, vepředu taky úplně v pohodě. Pádem super moc pěkný zastavení, to bylo na to, že to bylo při klesání, a tak zase jsme to furovali na 3, 4 bary, no. A tak zase jinak bychom to nezastavili. Nebo zastavili, ale po delší době až. Super. Povolíme to a schválně, jak rychle se to rozjede. No a už jdem. Pěkný. Super. Opouštíme teda Březovou u Broumova. No a naší další stanicí a teda pro dnešek poslední, tak je Meziměstí, kde teda končíme. To máme 14 promile klesání, to je dost. Vlastně je 14 promile stoupání a tam teď klesá. No takže plus minus do Bohdašína to celou dobu stoupalo a pak to klesá. A tamhle most, tamhle pojedeme. To zakroutí takhle přes ten oblouk, lebo to člověk krásně. No tady by byl pěkný záběr. To ono. Rád, že v rálu tohle asi tady nepojede. Super. To je sloupy, nejsou nějak moc blízko u sebe. No nevadí. Jo, krásně takhle obloukem, moc pěkný je to. Nebo ta doklacky pomezí není vůbec odfláknutá trať.
Jako jo, někde ta příroda by mohla být klidně přidaná, ale zase jako, když to vezmu v porovnání s nějakou jinou tratí, tak to je moc pěkná trať. To je 70. Já tady mám očekávat 40. Na vězdu bude 40 a výstra nejspíš. Si to už přibrzdíme. Po 40, když to na vestibule ještě nevidím, tak to nemusíme hnat na tolik. No a tady už vyjíždíme do meziměstí. Si to zpomalíme na tu 40. Jo, tady už jsou známostní upozorňovadla k hlavnímu návěstidlu. Tak co tam bude? 40 to výstra, přesně. Super. Ještě dostáhneme, protože se nám to maličko rozjíždí. No a tady teda bude taková hybná úplně ne, no ale taková rozdvojka, kde vlastně napravo se jede do Broumova a nalevo teda my jedeme do meziměstí, jo, tady se můžu počinout. Tady takhle nalevo do meziměstí, napravo tady do Broumova. Tady. Super. Tak akorát my jedeme trochu níž, teda níž, míň. Tamhle krásné mechanické závory. Jo, mechanické závory jsou moc pěkný, no, když tady ještě byly hezký výpravčí, že jo, měl tu kliku a teď si má, teď je vlastně to. Teď je dal ještě nahoru, dolů. Teď nevím, jak je to v Loukově, ale tam snad myslím, že ještě jsou tady u mě hradiště Loukov. Snad myslím, že ještě jsou, ale to se mi jistý. Meziměstí. Nádhera. Hezky pomalinku, tak to můžeme trochu přidat, tak 30 nebo 25 nemusíme jet. Tak, pojedeme ještě doprava. Jdeme k druhému nástupišti. Kolej, nevím jaká to je. Můžeme mrknout tady, že tam by to mohlo být. Nástupiště dva kolej, třetí. Jakož tady nic nestojí, tak se jdeme až úplně k konci, ať ani nebráníme potom, teda kdyby něco přijelo, tak ať nebráníme přechodu. Nebo na přechodu. A hlavně ať neprojedeme návěstidlo, že to je hlavní. Super, myslím, že to můžeme za chvilku zastavit. Ještě. Super, zastavili jsme to, nebo necháme to trochu přibržděný. I vlakovou teda. Zavřeme dveře, tak je to vzadu. Pohodě úplně nádherně. No, a my jsme přijeli teda do meziměstí. Takže já doufám, že se vám tenhle vánoční díl líbil. Omlouvám se za to zastavení teda v české metody, to nebylo moc pěkný, ale tak co ono. Co se dá dělat. Užijte si teda štědrý den, pokud se teda na to díváte 24. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, pokud se vám teda video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru, pokud máte nějaké otázky, tak určitě pište dolů do komentářů. A pokud mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, popřípadě zvoneček, aby vám přišla notifikace, že jsem nahrál další video. Tak jo, děkuji moc za zhlédnutí, mějte se a ahoj.